Důsledky přírodních katastrof na celém světě způsobují obrovské škody, ztráty na životech a mezi nejhorší patří účinky zemětřesení. Česká republika sice není oblastí s příliš pravděpodobným výskytem ničivých zemětřesení, ale v Ústavu teoretické aplikované mechaniky se dlouhodobě věnujeme dynamickému chování konstrukcí a tyto znalosti nám velice pomáhají při řešení problémů spojených se seismicitou, technickou nebo přírodní. S návrhy opatření, které ty ničivé účinky zmírňují. Film, který uvidíte, se týká této oblasti výzkumu. Zemětřesení je běžným jevem. Každý den probíhá na světě na 3000 přírodních záchvěvů země s různou silou, odborně řečeno intenzitou. Naštěstí převážná většina z nich je tak slabá, že je lidé žijící v okolí epicentra ani nepostřehnou. Ale více než 1000 zemětřesení za rok dosáhne intenzitu, při níž v zastavěném území dochází k hmotným škodám. Z toho je velkých zemětřesení s ničivými účinky asi 15. Dochází k tomu, že deformace mnoha staveb překročí hranici, kdy přestávají pohybům země vzdorovat. Řítí se celé nebo jejich části, což vede k obrovským škodám na životech i majetku. K jednomu z největších zemětřesení v Evropě došlo v roce 2009 v italské Aquile. Následky byly katastrofální. Na 300 lidských obětí, přes 10 000 zbořených nebo vážně poškozených budov, zničená infrastruktura. Dosud je cesta k nápravě a k plnému obnovení života města pouze na začátku. Díky mezinárodní formě výzkumu a vědecké spolupráce však nemusí být tak dlouhá, jak tomu bývalo v minulosti. V této oblasti bylo v minulosti a je i dnes řešeno mnoho výzkumných projektů, které zahrnovaly spolupráci vědeckých institucí s podniky. Pracovníci Ústavu teoretické a aplikované mechaniky Akademie věd České republiky řeší více než 25 let problematiku odolnosti historických konstrukcí proti zemětřesení a dynamickému zatížení. Nedávno i v rámci projektu 7. rámcového programu Evropské komise NICER, jenž je zaměřen na ochranu kulturního dědictví před seismickým rizikem, byly v laboratořích UTAM úspěšně zkoušeny metody zesilování historického zdiva, historických stropů, dřevěných chrámů a tesařských spojů. Účinky zemětřesení na konstrukce se zkoumají velmi často na tzv. Otřesových stolech. To jsou tuhé, pohyblivé desky, poháněné hydraulickými písty, sloužící k modelování pohybů země. Výhodou je možnost modelovat širokou škálu zatížení a preventivně zkoumat dopady vibrací na konstrukce. Vyvíjí se tak bezpečnější konstrukce nebo jejich části, spoje, které jsou v důsledku důmyslných úprav schopny později odolávat i několikanásobnému zatížení. V UTAM využíváme jediného vibračního stolu u nás ke zkouškám na zmenšených modelech. Vědci na něm zkoumají a testují nejen moderní typy konstrukcí, ale také seismickou odolnost historických staveb. Sledujete chování modelu dřevěného rámu se speciálně vystuženými styčníkovými spoji. Testy uskutečněné ve spolupráci s univerzitami v Pensylvánii a Drážďanech ukázaly jejich výjimečně dobrou schopnost seismickou energii pohlcovat a tím snižovat mechanické zatížení příslušné části stavby. Nepříznivé mechanické namáhání svislých konstrukcí je při zemětřesení způsobeno vodorovnými silami, vlivem setrvačných sil hmoty budovy nebo konstrukce. To znamená, že čím mohutnější konstrukce, tím větší smykové síly vznikají. Subtilnější konstrukce je naopak zatížena méně, avšak unese menší zatížení smykem. Je to jako když sestavíme kostky či kvádry na sebe a budeme třást s podložkou. Kostkový sloupek se zhroutí dříve než stěna z kvádrů. V případě silového působení na stěnu kolmo k její rovině se pak snižuje její schopnost vzdorovat zemětřesení.
Únosnost konstrukce nebo stavebního prvku tak závisí nejen na pevnosti stavebního materiálu, ale i na konstrukčním uspořádání. Svislé konstrukce jsou typicky namáhány ve smyku. Proto se prvky v laboratoři zatěžují vodorovnými silami, vyvozenými pravidelnými pohyby hydraulického zatěžovacího pístu. K jejich porušení pak dochází opakovaným namáháním a střídáním tlaku a především tahu, kterému nejsou schopny dlouho vzdorovat. Pracovníci UTAM prováděli zkoušky zdí postavených z moderních a tradičních materiálů, včetně hliněných cihel, a sledovali rozdíly v odolnosti proti cyklickému namáhání a především změny v únosnosti zdiva po zesílení. Při zesilování se hledí na to, aby metoda byla jednoduchá, málo pracná a také levná. K zesílení hliněného zdiva jsme nově použili geosítě, to jest sítě z umělé hmoty používané ke zpevnění zemních svahů. Jako dobrá alternativa se ukázalo i zesílení ocelovými lanky ve směru diagonál daného zdiva. Umělohmotné sítě lze využít i k rehabilitaci poškozeného zdiva při dosažení skoro původní celkové únosnosti zdiva. Horizontální konstrukce působí jako výstužný prvek spojující stěny budov. Je-li dobře navržen nebo vystužen, je jeho vliv na odolnost celé stavby podstatný. Výsledkem výzkumu v rámci projektu NIKER bylo stanovení tuhosti tradičních stropních konstrukcí. Výzkum probíhal na vybraných vzorcích neboli modelech vybraných stropů, postavených z tradičních materiálů a z částí přímo odebraných zbouraných staveb. Ze zatěžovacích zkoušek jsme získali charakteristické hodnoty tuhosti a součinitele disipace energie, které dosud nebyly dostupné a které je možné použít ve výpočtech a při rekonstrukcích historických objektů. Významným článkem konstrukčního uspořádání jsou i spoje mezi jednotlivými prvky. Jejich tuhost a v případě zemětřesení i schopnost disipovat energii je pro posouzení konstrukce klíčová. Pro potřeby péče o kulturní památky je potřebné tyto charakteristiky znát i u původních tesařských spojů. Pracovníci UTAM jich zkoumali řadu s cílem zjistit jejich mechanické vlastnosti, především tuhost a hysterzní charakteristiky. Ve speciálně připraveném zkušebním stojanu byly styčníky zatěžovány cyklicky. Vědci UTAM navrhli takové úpravy tesařských spojů, které zvyšují disipaci energie a mohou být realizovány bez rozebírání konstrukce. Jedním způsobem je vložení měkkých, plasticky deformovatelných ocelových trnů kolem spojovacího kolíku rybinového plátového spoje. Efektivnější metoda vyžaduje dočasné výjmutí spojovacího kolíku a vložení třecích prvků, například z materiálu, který se používá pro výrobu brzdových desek automobilů, mezi prvky dřevěného spoje. Výzkum je obvykle zaměřen především na nejslabší části konstrukcí, u kterých se dbá na to, aby přenesly větší síly a mechanické napětí nepřesáhlo pevnosti materiálu. Proto se zkoušejí různé metody jejich zesilování. Vylepšení vlastností a chování konstrukce je možné dosáhnout i vložením tzv. Disipativních prvků, které pohlcují energii k mytání, která by jinak způsobila destrukci. Výzkumníci v UTAM jeden takový jednoduchý, ale zároveň vysoce účinný a praktický disipativní člen vyvinuli. Vkládá se do kotvy mezi zdí a stropní konstrukcí. Zde působí jako energii pohlcující spojka, která při zemětřesení zamezí, aby se obvodová zeď vychýlila ze svislé roviny a často i vypadla ze stavby. Právě to je totiž častá příčina kolapsu části budovy při zemětřesení. V České republice jsou častější problémy s dynamickými účinky, způsobenými technickou seismicitou nebo vibracemi, způsobenými stroji. Zajímavým příkladem ohrožení památky bylo nadměrné kmitání štítů kostela svatého Petra a Pavla na Vyšehradě od nové instalace zvonů, která nebrala v úvahu spolupůsobení se stavbou. Pracovníci UTAM problém diagnostikovali a ve spolupráci s projektantem navrhli ukotvení ohroženého zděného štítu tak, aby zamezili hrozícímu nebezpečí jeho zřícení účinky vibrací způsobených rozezvučením zvonu.
Výsledky dlouhodobého výzkumu v UTAM poskytují projektantům podklady k bezpečnějšímu návrhu konstrukcí, k návrhu opatření, které dávají historickým stavbám vlastnosti odpovídající současným nárokům na jejich spolehlivost, i podklady k návrhům sanačních opatření zemětřesením již poškozených konstrukcí. Byly zahrnuty do evropského přednormativního předpisu pro ochranu historických staveb a jsou využívány v mezinárodním měřítku.